jený uši. Tak, jdeme zahrát nějaký Bloodhunty, tahle hra mi velice jde, mi přijde, nebo lidi mi to aspoň říkali. U toho je velice prostor na... kecání, zde neděkuji ti za to, gifted saba. Game updates! Jo, to je to samý, no. Teďka se vyřešili problémy s anti-cheatem, tak tady máme nové problémy a to jsou problémy s actual cheatarama, no. Když se jak každý vidí ty problémy úplně jinde. Jo, tak já myslím, že Age of Empires dvojková komunita je prostě strašně zvyklá na tu svoji dvojku a cokoliv, co je jinak, tak s tím mají problém, no. A mně tohle přijde jako docela fajnový kompromis mezi starým a moderním. Jak je to vlastně s tím Riot partnerem? No nějaký, no. Vlastně nějaký Polák s nějakým projektem, ale vůbec nevím, co to je. Co to je? Tam někdo fapuje zuřivě. Ale good, jinak děkujeme, herdy, není zač, prostě si hraju videohry, nemusíte mi děkovat za hraní videoher. Tak. Jinak se kouknu na ten Discord, tak by to mohlo být s Riot partnerem, ale fakt mám takový pocit, že se mnou komunikuje nějaká třetí strana. Kam si skočíme? Univerzitní zahrada vypadá prázdně, u Divine Diska někdo je, v Art Gallery někdo je. Tak si skočíme do univerzitní zahrady, tam je taky. Hoget, ne, to není on. Adam Du, ne. Patko, ne. Takže ten člověk, se kterým jsem si psal, tak zatím jako neodpověděl. Na to s tím projektem. Jsem jenom zeptal, jestli mám čas mluvit. No, tak nevím, jestli tím chtěl jako čas na talk, anebo teda na Discord call, anebo jestli jako, že mi to napíše. Netuším. Musel bych co. No, a tentokrát prostě, WTF, Borec se instantně prozradil. Prosím, ať je to něco normálního, ať ho můžu zajebat. Aha, dík. Borec instantně bloodhuntěnej. WTF? Já vůbec netuším, co se děje. Říká, že je tady, jo? Že tamhle je. Easy! Jdeme si pro nějaký zbraně na blízko. Do kolika lidí streamuje, jestli mám kupovat host? Vždycky tak nějak do půlnoci, no. Konečně mám zase kapuci a nevypadáš jak kus hovna. Prdele. A tenhle skin je od začátku Battle Pass, to má úplně každý, že si ho koupí. Kde nacházíš ty zlatý zbraně v čestce? Každý lokaci je jedna čestka. Ty do ní vlezeš. Ty vole, jak tady má trapy na obou místech, ne?
Tak ten je dobrý. Do té lokace vlezeš, otevřeš bednu a máš to, no. Kde jsou ti melancholici? Zeptej se k snapu, jak je to s komunikací s Rao, kdo by mohl reálně kontaktovat, a věřím, že když se ti ozvou spolupráci, kdy tam budou. No jo, jenže mě se pozvala nějaká externí agentura akorát, no. A tak možná přes ten Mastercard, že by to vyšlo, nevím, what the fuck. Tady prostě jen tak epický AKčko. Si jen tak si tady leží na zemi, ani ne high tier loot lokace. Okej. Tak co tady, tady to někdo vybral, nevypadá to tak. Nechápu, jak to, že se lidi furt nenaučili vybírat bedny v téhle hře. Naprosto zarážející, okej. Druhý SMGčko fakt ne. Pojďme se na helipad. Tady to taky nikdo nevybral. Jestli nejsem slepej kok. Aha, vybral, okej. Okay. Mám, že to zjářilo z lavtě, jo. Já si musím resetnout zvuk. Aha. Máme tady uličníka. Tyhle, mám tam tři uličníky, tam vraždí mezi sebou. Si počkáme, až se dobijou. Ty vole, tady je, vole, nějaká mrdačka úplná. Do sebe tvrdě. To má znamenat. Já viděl, jak ses tam schoval, debílku. Nebo to byl nějaký pleb. To takový stýd lidi vůbec do sebe nechtěli, čověče. Tady musím uklízet. Jaký equip měli. Taky epický AKčko, obecně asi zlatý, tyva. Si koupím za mého bodíkou klávesnicu, stále se to vlastně někdy. No jasně, že jo, pořád si to tady někdo kupuje. Prostě ti to pošlem. No questions task. Od kdy Fety zase streamuje, myslím, že tak 3 dny zpátky začal. Slyším. Kurva, kde je můj rentgen? Jsem žádnej neměl. A melancholík. To si smlsnu. Au. Ukážeš settings? No, I don't think so. Čete? Co byste si radši dali, pojďme se bavit o tom Ageu, co byste radši hráli, 2 nebo 3? Akorát stojí 100% inflací, si mi udělal čáru přes rozpočet, musím šetřit další 400 taká bodu. Hej, sorry jako! Já jsem žádnou inflaci neměl nikdy, já nevím, proč ten Nugget dal dráž všechno.
Vlastně nikoho nepotkali, že? Aha, protože tady jenom 6 lidí. Já nemám už kevlar žádnej. Já oni se střílejí mezi sebou teďka. On zdrhl. Dáme si jednoho točeňáka. Konec mě zachránil, tyjo, a pak mi dal kilíka. Hodnej. Dostal, koupil si to někde od doby, co to dal Nugget za 1 milion diamantů, to už jsou tak 4 měsíce, ne? Hej, přijde mi, že to nikdo nekoupil od té doby, no. Dvojku nebo čtvorku, ale o čtvorku myslíš, ne? Co jsem říkal? Jo, dvojku nebo čtyřku, já jsem řekl dvojku nebo trojku. Ups. Jak si koupím... Hey. Jo. A tak si je to jako možný, jo. Ale milion je asi jako milion, no. Možná to zlevníme, jako docela se nám to tady kupí všechny ty věci. Já už bych možná mohl tady přestat lítat, jak kde byl. Už nikoho žrát nemusím. 3 lidi! Takže v moment, co uslyším výstřely, tak musím rychle k tomu, abych měl easy double kill a easy win. Já jsem nenašel jedinou dvojhlavňovku, no. To mám nejradši. To je vandal přímo OP. Teď vůbec pošlou další, to byste pak mohli zlevnit. No jako už teď bychom to mohli zlevnit, jako já jich mám hodně. Takže já řeknu Nuggetovi pár věcí, no. Měl bych mu to psát na ten seznam. Vám, že bude zrelaxovaný z dovolenky. Time to throw pokčem, jo no. Já to vždycky trounu a skončím druhej, no. Ale not today. Dneska zandáme epický Victory Royale, hnedka první hru. Abych řekl, že je na Orloji. 100% kempí na Orloji, cápek. Otázka je, jestli ho pušovat nebo ne. Zatím si počkáme. Máme čas, počkáme se, jak dopadne ta zóna. Jestli budeme muset pušovat k Orloji nebo ne, a pak to zkusíme, no. V případě, kdyby on musel jít ke mně, tak by to bylo lepší a... počkáme si na něj. To ani nezlevňuje a rovnou mi to pošli. Aha, koní trusy, jasně. Pojebalo, pana. Tak mu tam napiš rovnou aj ty trička, paho, té. Jako jo, no, dneska jsem Jovi to tričko dával, nevím, proč bych nemohl to začít posílat. Aha, jo, takže já musím pušnout ten Orloj. Počkej, co? Ta závěrečná zóna je prostě na staromáku těch stánků.
Kurva, kam se schovám tady? Tady nejradši schoval do tunelu někam. Pod deštník, tady mě nikdo nevystřílí pod deštníkem. Tenhle deštník je ten nejvíc broken deštník v celý Praze. A možná tady pod ten za rohem. Jo, tady jsem krásně krytej. Z vrchu, z boku. A vidím, že se jdeš opět nervy, to už snad zandáš dnes řádně. Romaster, já už zandávám jenom řádně, já jsem tak dobrý, že už ani nenervím. A spíš naopak, já u téhle hry brutálně vyčiluju, už teďka jsem zodpověděl asi tak 10x tolik zpráv v chatu, než když jsem hrál AOEčko. Tak takhle to hrají čupiči, no. A tak tady doslova jsou další dva čupiči, takže já tam nejde budu pobíhat a dělat jim kravál, aby oni mě mohli čupnout na hlavu. Místo toho si počkám, až oni, vole, budou muset dokusat ke mně. A teda nejlepší by bylo, kdyby i poslední dva se začali jebat mezi sebou, no. Jak zjistím, kolik na mapě zbývá lidí? Pravo nahoře. Lepky jsou killy, očička jsou spectatři a ti panáčci jsou, kolik lidí zbývá. Už to tady někdo prověřuje tou kuší, koukám. Někdo použil abilitku. Asi dal stealth, aby tam pronikl. A ty tam skáče uprostřed, takže teďka budem doufat, až se tam... A, už? To bylo rychlý. Aha. Já vůbec neslyšel, kde to bylo. To bylo tady, nebo? Kde je? Ty pičo, skoro mě sejmula, no. Ale máme to tam! Victory! Yes! Ještě musím zandat dvě vítězství po sobě. To se povedlo Pepovi, mě ještě ne. Když jsme takhle krásně začali dneska, tak můžem zkusit dál. Moje první perma, počkej, co? Welcome back. Aha. Jakože Zerejn dostal permu. Zerejn, nepočítáš s tím, že budeš tak umat na ten New World? Já počítám s 24 hodinový stream, to pořádně průbrem. Dokonce i moje stará WoW Guilda, nebo moje současná WoW Guilda do toho půjde. By se tě věci zlačnily na polovicu, tak by to bylo super, lebo s mojou matematikou, jak dostaneš na každý stream 3000 bodů, tak by to musel být 330x a co celý stream ještě při tom, ako si klimuješ boxes. No a Draxi, ale musíš to brát zase tak, že kdybych musel všem divákům, co tady jsou celý stream, rozdat jednu klávesnici za rok, tak... bych se asi posral, no. Ano, počítám si, mám v tom 30 hodin, vtf. Výborně, výborně. Já bych byl nejradši, kdyby to bylo tak napůl jako... Lidi, co to tryhardějí a tolik mě nevnímají, na půl mojí fandové. Galérku si dáme. Galérka je nejlepší starting point. To mě baví nejvíc, protože si nalutíš galérce a pak jdeš na ten construction site, kde z toho mají, vole, Tilted Tower, vždycky tam je kolem toho 5 lidí a mlátějí se tam jak žebráci. A ty tam přijdeš s těma zlatýma bouchačkama a všechny je postřílíš. Už jsem byl i některý Faction Wars a tak dále. Jo, tak doufám, že budeme úspěšní, no. Jsem to pochopil, tak ten New World je takovej jako hodně serverovej, že prostě, když je nějaká guilda úspěšná a vlastní ty města a tak, tak je prostě známá, má renomé, to takový, má to trochu klasický feels, no.
Není náhodou lepší mít to SMG jako active carry, jelikož na tebe někdo zaútočí z dálky, tak máš delší čas na reakci než zblízka. Jenže já, když na mě někdo zaútočí z dálky, tak já prostě zdrhám, že jo? Já nemám rád, když někdo na mě začne střílet dřív. A vzhledem k tomu, že jsem vandal a jsem mobilní jak hovado, tak hodněkrát mám čas prostě utíct a resetnout to a počkat si na něj. Mně se mi to povedlo několikrát, že borec mě vystřílel 50 děr dozad. Já jsem zaběhl na roh, za roh, dal si bloodbag. A jak běžel za mnou, tak jsem na něj vyskočil s zbraníma na blízko a usekal jsem ho. Těší se na nové God of War, tyjo, najdi mi člověka, který se netěší na nové God of War. Jinak sleduje tady někdo Hasana, on je politický streamer a tak a já jsem nikdy nesledoval, co vlastně na tom streamu dělá. A jestli jsem to pochopil dobře, tak on projíždí prostě i Twitter a reaguje na to. Tak vylezeme tady na art galerku instantně. A to bylo krásný. Aha, dobrý, máme Togglera. Togglera mají z nějakého důvodu strašně rádi. Já furt nechápu proč. Nerozumím tomu. Nerozumím tomu, asi jsem prostě levej jak šavle, no. Čuráček zabil mýho melancholíka. Debil. Ok, tady, aha. Hohohoho, ok, už tomu začínám rozumět trochu. Už tomu začínám rozumět, ty vole, modrý AKáčko jsem tady přestřílel. Počkej, já jsem chtěl svůj Kevlar, ale... Co? Šijete se tady mezi sebou? Asi moc ne, tyjo, když... Asi jsme se vystříleli, když tady nikdo nebere bednu. Oh, oh můj bože. Ej, tak to hledá jebám, no. Kde jste? Aha, už je to slyším. Jo, tady je druhá bedna, tak to jo, už tomu rozumím. V tom construction siteu jsou celkem dvě bedny. To je. Proč ten, proč střílí na lidi? To fuck. Nevyžral mi killa, že ne? Jo, mě vyžral killa ten sráč. Beru si, moje oblíbená zbranička. What the fuck? Čas nechápu. Mně to nepřijde, že by to bylo tak blízko.
Dobře. Kurva, jo. Vy první Milan, kolik... Ale omlouvám se, ale dnes mi skončil sám, nemám na druhý vážně, se omlouvám. Ježišmarja. Vůbec se musíš omlouvat v pohodě. Polovinu ne, reálně bys to vykoupil za týden, ale nějakých 10-20% dává smysl. Jako jo, no určitě bych to zlevnil, aspoň krátkodobě. Já bych dělal speciální dny, kdy budou slevy. Když bych toho měl hodně. Takhle by se odměnili lidi, kteří by tady chodili každý den. What the fuck? Aha. Jsem tak na random tady, vole, dual blady, proč ne? Kurva, fix, piča! Běží za mnou, jak debil, nebo? Jo, vidíš, jako, víš to, jak se otočil a začal střet... Jako... Čouhala mu jenom hlava. Píčo. Čouhala mu jenom hlava, ale střílel jsem první, no. Lafrex, děkuji ti za suba, prosím, Jada. Děkuji. Děkuji moc. Udělej dny s obrácenou aukcí. Jo, no třeba. Třebuju víc melancholíků, ty vole, to skoro zabilo ten dlouhej cooldown. Konečně hraje Bloodhound Pac-Man, je to úplně co jinýho než Avečko, viď? Dobrý večer, Striato, dobrý večer, děkuju moc za tier 3 resub, děkuju. Vítej zpět. Počkej, co to je? Ah! Kurva, tak nic, no. Co myslíš, že tady bude Kevlar aspoň? Potřebuju Kevlar a jsem úplně dobrý a připravený to dotáhnout na ten další win. Hej, to jsi měl taky jednou challenge, ne? Že jsem hrál, dokud jsem nedal dva viny poslední. To jsem ve Fortniteu snad nikdy ani neskoušel. Kdy bude ta 24 hodinovka, New York vychází v úterý, čo nie je úplně top den. Aha. Takže říkáš, že 12 hodinovka jenom, jo? Pokneme se náhodou na Skybar, ale silně pochybuju, že tam bude něco. Jo, to už někdo vyžral. Jasně, no. Aha. Tady máme policejní auto, ale... Co? Kurva, to chtěl udělat na tu zeď! Tak to je v kundě, no. Polip mi šo, skundo. Piče! Jít nahoru. Ty vole. Borci se o mě chcou poprat, no. Aha, už se mlátí mezi sebou. Yeah.
měl vzít tu pumpu, když už jsem dal to Ečko. Oh shit. Tak dobrý, chtěl jsem kevlar, mám kevlar. Proč si ji nehitoval? No protože to je ta katana, dívej, když vezmeš katanu a držíš pravý tlačítko. Tak prostě odrážíš všechny kůlky zpátky na něj. Jsem se tím málem zabil. Jo, dáme si. Ups. I'm so sorry. Ale tam je to, tam je obchod se zbraněma, takže... A mám dva kevlary, tak to oborec byl nalutěnej, tak jak hovado, tak jo, tak já budu... Já budu trošičku opatrnější, protože doslova jediný upgrade, co bych mohl mít ještě lepší, tak je prostě fialová dvojhlavňovka. Odmítač alkohol dal Tírci Suba, další velký frajer. No myslím tím, že útorek 28.9. jsou všetci na sere v práci, jmenu v škole, bo nemáme svátek jako vy, no. Počkej, my máme že máme svátek 28. září, samozřejmě. Samozřejmě, že máme svátek. Měl být nahoře. Aha. Mám se jim podívat na zoube. Ty vole, tam to bude horký za chvilku. Tyhle konec někoho honí, to je terorista normální. Si to dál, že... Mé piče. Já se věděl, že to nemám engageovat. Tam přišel borec a vystřelil všechny čtyři. Já jsem udělal chybu, že jsem mířil zase v tom letu. On prostě hitnul úplně každou kulku, protože jsem se vůbec nehejbal. Ale fakt je to překvapilo a myslel, že je mrtvej, tyjo. A on asi se healnul mega rychle. Battle Pass Reward, Soft Grunge. Je, tam jsem včera byla, jo, je to super, pak chodí tou Prahou a koukat se, ty vole, jak pěkně to vypadá podobně. Ty vole, jo, anarchista, disobey, masakr. Až ta dřevorubecká kostkovaná košile. Okej. Okay. Teď vypadám jak frajer, možná sundat ty optiky, no. Ho, to je asi moc, co? Jo, to ne úplně. Ty vole. Strom ti bloknul všechny kuly, myslíš jo? Uděláme se společně, jak bude Inspiration 4 Crew 19. září v jednu přistávat. Ty vole, v jednu... Asi úplně ne. Bych musel overstayovat docela. Můžem kouknout pak na video. Fuck. Musí pro nějakou sváču.
Dáme si pribiňáček tyčinku. No, Divine Disco je volný. Rybiňáček tyčinka, vzhledem k tomu, že to je rybiňáček, tak to určitě bude zdravé. Varohová náplň 50%, no tak to je, ty vole. To je zdravý jak svině, kde jsou nutriční hodnoty. Aha. Tuky 35 gramů, sacharidy 54 gramů, bílkoviny 7 gramů. Tak aspoň ty tuky tam jsou, no. LD Fido, děkuji za 3 měsíce, víte jsme. Zase bez kapuce, jo no, ale dívej se na tu anarchistickou bundu. A taky jsem si koupil za 300 tokenů lepší účest, tak sakra ho chci ukázat, ne? Mám tady Buchanana, okej, okay, Toggler. Oh shit, to byl nejlepší jump zatím v té bedně. Epické AKčko. Dobře. Kolik je nasycených a nenasycených tuků? Jo, těch kyselin je z toho... 21 gramů. Tak to je špatně, ne? Nasycený... No počkej, nenasycený kyseliny. Nasycený kyseliny je horší jak tuky, ne? Počkej, já jsem chtěl vyvlar. Je nějaký cosplay na Bartoše, or... Bartoš není anarchista. To už cosplayuju Urzu spíš, hele. No, už se tady kamarádej zase. Tady střílíš lidi do zatý hajzle. What the fuck? Docela těsný, no. Velice pěkný outfit máš, no, ale bohužel. Pěkně se kryje light, jo. Já se u toho spíš snažím hejbat, než se kryt. Ten zaujatý face, kurva, ne, a když se soustejí, tak vypadá úplně hrozně. Vypadá jak největší trotla, vypadá jak kdybych fetoval vzduch. Počkej, kde je to? Jo, aha, on je to uvnitř, já zapomněl úplně. Tak, co pak tady máme? Asi vezmu tu kůž, asi no. Ten prase si vypadal trošku Vape Nation, no. Tak to byla ta dýmka. A tak proč bych si nedal, že jo? Tam jsem jde hnedka někdo. Tady obejduje.
na střeše. Já ho nevidím a jsem z toho nervózní. Já už ho vidím. Žere dva plyny, ty vole, úplně celý a pak mě ukliká tou pumpou. Já jsem takovej špatňák, ty vole. Ach jo. Je tak, když někoho nenarvu tím méčkem. Šílený, kolik musíš jít nasypat nábojů. A good evening to you. Když se neumíš trefovat, tak jo, no. Jak tenhle Battle Pass čete skončí za 2,5 měsíců, takže každá sezóna trvá 3 měsíce. Jo, tohle si vezmu. Kokos, to je tak mužné. A pod to si vezmu tady tohle tetování. Ty vole, tohle je ještě víc mužné, what the fuck. Jak má ty cecky pod tím. Nemůžu nakliknout cookie clicker. Teď nějak jsem vám chtěl ukázat další hru. Která je podobná Cookie Clicker. Nejsem si jistý, jestli jsem lognutej. To the moon. Ne, nejsem lognutej. Počkej. Ale to bude mít, ono to bude mít Steam verzi, takže... Kurva, proč se mi to seká, what the fuck? Very minor excite. To seká normálně, da fuk. To je ten anti-cheat asi. Už si ukazoval, no jo, tak fajn, dobře. Tak už jsem ukazoval, no. If you've been a fan of MMORPGs at any point in the past... O čem si myslíš, že je WoW Killer? To je jako složitý video, jo. We defeat the big evil. Hal 3000. Já už za to hal, no. Fuck sake. Je 11-minutová analýza, OK. Já, tak oni to furt analyzují, tady ty WoW killery. New World, ready for release, tady tenhle cápek o tom píše si to. Počkej, moje první dojmy z New Worldu mají 78 000 zhlídnutí, what the fuck? Hello ladies and gentlemen, Willy here. Well, the open beta for New World has just come to a close and AGS have confirmed for that delayed release date of September 28th. Not long to go now. Not long at all. But has that extra month they've given themselves really done enough? Is the game absolutely ready to go? I guess the first thing I'd like to talk about is the actual performance of the game, as I've seen some concern. Hey. Mám co dělat zatím, co budu čekat na hru. 78 jako jo, no. S těma prvníma dojmama to jde asi jako do late game, protože lidi vždycky bude zajímat, jaký jsem měl názor na tu a tu hru. Aha.
Fuck the. Oh. Epická pumpica. Okay. Vyborci se dokázali ukázat už dva. Tak si jdem na nich smlsnou netka. On mlátěj mezi sebou. Už běžím, lásky moje. Počkej, možná bych si měl vzít ten kevlar. Ty vado. Běž do prdele. Člověk chvilku nemůže ani nikoho zabíjet. Ty vado. To je vraždění tady. Dívejte se na to, jak se jedou. Ty vole. Ta past, že? Ty vole, co? Můžete se jako chvilku třeba nezvedl. Do piče! Kurva, co to je? Ty kokot. Ten togler na dálku, to je taková prasárna. Kdo to tady ze střechy šije? To co? Jo, ono tam honí. Jedna, vole. Počkej, ještě někdo? Já mám 5 kilů zase. Tak se třeba přestat turbo smrtit a dát jim trochu šanci. No, I don't think so. Konečně hra, ve který mi to zase jde. To bude zase tím, že už zase nikdo nehraje. A tyhle, jaký hajzlík, jo, v téhle hře musíš být hajzlík, no. Praha je malá, no. Vždycky můžeš mít někoho v prdeli zaraženýho. Dá šanci jen tomu poslednímu pepelávi, jo, no. A tak to je tím, že ten poslední většinou není trdlo. Kevlar. Já si zajdu do lékárny. Koupím nějaké covid testy.
počkej, co to je za reklamu? Získej zpátky, co ti bolest vzala. Okamžitá úlova. Okej. Okay. Tady ty melancholiky. Počkej, co to bylo? Tam se někdo krčil, že? Já jsem si říkal. Mám pocit, že použil stealth na rychlejší movement. Jsem myslel, že to tou pumpou netrefím. Žádní melancholici, ani cholerici. Vin, no jako... Moc jako ne. Moc jako to necítím, ty počkej. Vodec je to v antice. Už se tam šijou. To tam nějaký chyba mít, ale... Podle mě tam jde úplně každej teď. Asi tady vyberu lepší zbraň. Kde je? Ty jsi tak hodný, že jsi došel až za mnou. Já jsem myslel, že ho tam budu muset sbírat někde uprostřed obtížného místa. Aha. OK, tak já jdu, dobře, fajn. Vyříte si to mezi sebou, hoši. Ale to zase ne, jako zdrhat nebudeš, hajzle. Vůbec nedával na tu dálku, kurva. Ježišmarja, já jsem píčus. Aha, 5 HP mu zbylo, do háje. Unlucky. Jak to házel ty červený čísilka, jak jsem si myslel, že umře, no. Ale stříhal jsem o brokovnici na dálku, to byla chyba. Básník Špína dal 9000 resub, děkuju moc. Jak pokročili s vývojem Bloodhuntu? Čekl jsem, že tam hapruje antičí, tak se ptám, zdali máš pocit, že se hra vyvíjí. Děkuji za odpověď. No, tak je to Early Access. Hra je úplně v pohodě, ten anti-cheat je trochu problém, ale už to fixnuli ty bugy kolem toho, takže už by se to mělo vypínat, když vypneš hru a měl by se tady správně odinstalovat. Ale teď je problém, že lidi tam potkávají cheatery, no. Takže místo toho, aby to hodnocení šlo nahoru, tak jde dolů. Že já to měl 63, ty máš 64%. Podle mě ta hra potřebuje zakomponovaný report tlačítko. Aby prostě lidi, když vidějí cheatera, tak mohli zmáčknout tlačítko a reportnout ho. Když to lidi musí dělat manuálně a vyplňovat webový formulář a posílat lidem screenshoty, tak to je úplně na hovno. Bombiči, děkuji ti za subíka, vítej mezi náma, nezapomeň čeknout náš web se subzónou. Do konce roka ještě stíháš 3x suba, abys dostal pin zdarma. Další kem bude mít Ikaru za sebe, tu myslím, že by měli přijat další zónu, něco sněžného. Jo, máš pravdu, Filvexi, máš pravdu.
and surrounding it. Now, if you've seen the previous video which I did on this, I was doing that on the old setup, which was quite a bit worse than what I had at the moment. This on top of me actually recording the game, which takes up a lot of computer juice. The old one, just for reference, was an i7-7700 with an RX 480 and 16 gigs of RAM. The new one is a 5900X with a 370 Ti and 64 gigs of RAM. Don't ask me why I used to use that graphics card. It turns out if you only ever play... On your 480 GTX a snažil se na tom hrát New World. A classic World of Warcraft and old school RuneScape, you don't quite appreciate how far you are behind the curve. And within games like this, I usually play a caster class as the refined gentleman does, but unfortunately I had to play some kind of savage axe-wielding barbarian because if I tried to use any spell effects on the screen, it looked something like this, and that just wasn't going to fly for an actual video. It looks a lot better now, thankfully, as I've retested it during the open beta, and I played with the FPS overlay on during. Tak ten z toho musel být úplně udělaný z té open bety. Měl hlavně dojem z toho, že měl lepší počítač, to nebude objektivní názor. The time as well, just to get a visual representation, and the game was on high or very high the majority of the time. I did mess around with the settings quite frequently, but above all, changing the shadows seemed. Ze slabých nebo ze svých sebe plus. Kurva, ale já jsem dost nahlasnej, jsem. RX 480 ne GTX, a to je co? To je AMDčko. Aha. A to je... Ty pičo, to je starý jak Metuzalém, no. To make the most issues and give the most bang for your buck if you wanted to turn one thing down in particular. The game ran well enough uncapped, though there were some issues when I encountered many other players in a similar area, or especially in starter zones, where the game encouraged about 50,000 different people to set a campfire up within the space of 10 meters. And I think I would have to turn things down a little bit in large scale 50 versus 50 combat. It was nice to see what the game looks like when you can actually play it in good graphics though, and I can finally show off that the World of New World. Je stará ještě dobrá, je 8 gigovka. Já to hrál na podobné grafice, aha. Je možná zářit s tebou, mám na tom za 3 dny 28 hodin a řekl bych, že jsem špatný. Jo, kámo, já jsem solo player docela, no. I'm sorry. Ty, jak tam je ikonka těch her, co lidi hrajou, to je hustý. Check out for hraj cookie clicker. Je tak funny vidět ty lidi, jak už na to mají 250 hodin, když ty to máš dohraný. Protože si abuzoval ty vole autoklikere. Prostě něco pořádného. Jo. Baby. Tak s tímhle jdeme určitě lovit ty žebráky do construction siteu, ale potřebuju kevlar ještě, tady ho máme. Jo, nějak se tu nestříje mezi sebou, akorát borec tamhle na mě čumí. Nezežral mi to. Co tě? Co se actually kurva děje? Já nic nevidím. Jo, díky, že ses mi schoval, no. Děláš piču ze mě. Teď se mi krásně schoval. Aha. Kurva. Do piče, já jsem měl úplný hovno na ty druhý zbraní. Kurva drát, to se tak dosralo. Já jsem byl celou dobu proti dvoum.
Děkuji za 9 měsíců, vítej zpátky. Ok, ok, chápu, taky jdu radši Svára, byla by to podsta zahrát si se streamerem, tak good luck. Jo, to já vím, no, to já chápu. Cože, gangster ovce? To je alternativní účet gangster kachny, nebo co se to děje tady? Děkuju moc za gangster ovci za 25 sabů. Wow. To tady nebylo pár dní, no, jsem si zase odvykla takový obrovský subgifty. Děkuju, jsi frajer, ovečku. Počkej, to zní jako urážka. Jsi frajer, gangstře. Bez tak opravdu dělá pro mafii. Doba gangstrů je pryč. Naštěstí, na organizovaný zločin. Už je moc kamer všude. A nebo možná jsem jenom naivní moc, no. Ale už to nejsou ty zlatý éry, co to bejvalo ve 20. století v Americe. Přicházejí. Hovno, počkej, co se děje. Ejko, další člověk, který tady dal prvních 10 sabů. Děkuju moc, příteli, děkuju. Děkuju, krása. To tady bych hitnul rekord i já po Vojtovi, jo? Já jsem měl nějak 2000, to já jsem 1250 v píku. Trochu to upadlo od té doby, ale fakt jako těch 7k, to je místrop. Smrdí tady. Sorry, ale lidi, prosím, kdo má v plánu hrát New World aktivně, tak se připojte na CS.sk Discord, kde hraje asi cirka 200 Čechů, takže 4 Alince a jde se na jeden server. Pavel to bude hrát tak týden a hotovo a vás to pak bude mrzet. Jde, že už nehraje, jen říkám. No tak já bych se klidně připojil na ten samej server a já s tím počítám, že se může stát, že to přestanu hrát. Samozřejmě, že jo. Protože vždycky guildmastera dávám někomu, kdo je kompetentní tu guildu vést i beze mě. Já akorát najdu lidi, no. Akorát ještě jsem nenašel guildmastera, který v moment, co to přestanu hrát, tak... by hledal ty lidi i mimo mě. Tak, zkusíme to znova s tou art galerkou. Ještě jednou vám moc děkuju, Ejko a gangsterovce, jste frajeři. Další gifty cap od Runyho CZE. Hype train je blízko, no to si kurva píže, blízko, ten už je hotovej snad, ne? O můj bože, Peloponés je zpátky, 25 sabů. Gangster Kachna tady podstartoval zase úplnou šílenost. Děkuju moc, Peloponési, za všechno, i za ty předtím. Peloponés je velký subgifter, kolik už má celkem. 476, no pánové, já si dám zase Baileys. Já si dám zase na vaši podstup Baileysek. Jsem se tak pár dní nenapil, no. No, hype train. Hype train kompletní. Hnedka. Počkej, co? Vším dobře. Bednu už vybral. Aha, tady ho máme. Chytl jsem si spermáka. O můj bože! Double barrel epické, on vybral tu bednu tady, no. A byl na tom pěkně blbě. OK. Vyšel jsem, jak to diaboliznu. Tak se na ní koukneme tady. Přicházejí. Bobman SVK, další člověk, děkuju moc, Bobmane. Děkuji převelice, další, děkuju. Druhej double barrel, Patra za 15 000 resub, děkuju. Vidím dobře, jo. Naše impérium bude nekonečné. Diability, nic na tím.
dva. Počkej, Igalis dal 20 savu, Ejkora dalších 10 a dal 20, děláte sekunduli. Co se zase stalo? Co se tady pro boha děje? Co se kurva děje, ty píčo? Já jsem za den celý den dostal 20 akorát, o co rozkusej. A dost, já jdu pro toho panáka. Vole, jebat panáka, no celou flašku jsem vzal. Igari, Ziku za 20 savu, Ejko dal 10, Alda dal dalších 20. Petra spíše je problém, když jsem ve 14 ojel 15, šrak? Ne. Nebo jako... Já, no... Jako nemáš problém ty, má problém ta holka možná, tak. Aha. Tomato cake je zpátky, dalších 20. Jsem dostal za kill asi. Děkuju moc Tomato cakeu. Tomato cake, největší subgifter, pokud se nemýlím, pokud mám pravdu. Největší subgifter dal dalších 20. Frajeři, fakt děkuju moc. To víš, legendy chodí večer. Já jsem si myslel, že tady v tuhle hodinu už to spí dávno, zvlášť pracovní den. Jo, vlastně ona je sobota. Tak jo, hoši. Děkuju moc, tady panáček na vaše zdraví. Zase mi to nebude vedle mě člověk, který je bloodhuntovaný. No to, nebo mu to tady odešlo. Aha. Plot twist, já jsem ten člověk, co je bloodhuntovaný. Kurva. Do prdele. Jsem privilegovaný bílej heterosexuální samec. Sabu za tenhle kill, děkuju. Piča. Ojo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 j
To jinak nejde tohle. Felopone, si děkuju za dalších 20 sabů, tenhle scam train jste totálně rozbili. Gangster obce dalších 25. Počkej, ok, no tak to už je rekord, no. To už je rekord, tolik sabů jsem nikdy neměl, zase. Děkuju. Gangster ovce, klipní to Fando, Gangster ovce Filipunes, Alda 11, ti všichni patří na náš seznam hodných lidí, Tomato Cake je tam, doufám už taky. Dneska jsem Miovi to tričko dal, tak doufám, že se mu to líbí. Boben SVK, ten taky myslím dával hodně, Ejko taky. To bude jedno tričko za druhým, no. Přicházejí. Ejko, už 30 sabů. Děkuju. Děkuju. To už ani nemá kdo dodžovat ty saby, to už hitnulo snad úplně všechny, děkuju. Gangsterovce, až teď si dáš resub. Čau Pave, rád jsem tě poznal s Míšou z večera v Praze. Jo, to jsi ty, aha. To jsi ty, co sleduj, jasně, jo, taky mi bylo, a děkuju moc, že jsi zaplatil tu tratu v tom, moc si toho vážím, děkuju. Byl to fajn večer. Pozdravuji manželku.
Nebo přítelkyni, teď se nejsem jistý. Děkuju moc, Pavle. Pemale, Fimale, jasně, Amorant má suba, jak jinak. Ta hodně využije, no. Aha. Dobrým se tam chytli mezi sebou. Přicházejí. I Garrysl dal 30 subů už celkem na tenhle kanál, teďka 10, děkuju moc. Děkuju přát, já se nemůžu, já teďka se zrovna musím soustředit. A nestačím na to reagovat ani. Je ten frér se tady pozabíjeli nebo... Střeluje. Já už nemám kevlar. Ne. Asi za mnou nepůjde, co? To bude vin, no nevím, on se vždycky daří strašně krásně, ale... Jakýkoliv jedna ve jedna souboj, to může posrat, no. Zvlášť když nemám vůbec prostor na toto resetnout. Naše impérium bude nekonečné. Naše bohatství... Pavel tady nám dal 75 subů, prostě jen tak, naraz, děkuju moc. 7338 subů. Už skoro 3/4 10 000 klap, děkuju, Pavle. Teda... Alda, dalších 20, fajn, okej, to je nemožný, Ejko, dalších 20, vy jste se snad dohodli, ne? Vy jste se snad dohodli na mě, Tomato Cake taky 20. Takže jako co, vy teďka tam snažíte o těch 8k, gangsterovce, počkej, Aldi, ty jsi dal před chvilkou. Ty piny ani nebudou moc dostat. Naše emote spamy nesnesitelné. Lol prostě. Bobman SVK dalších 10. Děkuju moc. Naše impérium bude nekonečné. Tady bylo takový ticho a najednou gangster ovce. Tam hodí 25 a najednou během chvilky dostanu zase 300 subů. 390 subů. Už dneska. Zbláznili jste se lidi, děkuju moc. Moc si toho vážím. Já si chci, aby si bylo na tom jako Xnapy, který má cca 7,5k. Ty vole, ale Xnapy je fakt... Snapy je hodnej každý den, není protivný, on si ty suby zaslouží. Já si nezaslouží mít stejně jak Snapy, já mu to přeju. Snapy si zaslouží suby nejvíc. Ještě chlapíček, ty vole chlapíčku. Chlapíček bude main mod za chvilu. To je jediný mod, který potom, co má dlouho mečí, tak mě pořád tady dává takový velký prach. Já nevím, co děláš k ty vysoký škole, chlapíčku, ale tohle jsou vážně štědré dary. JK Shuttle dal suba, Igary se dal 10 savů. OK, čete, běžím tam rovnou. Nemám kevlar, ale vím, že...
když obsadím to místo, tak je to nejlepší šance na to vyhrát. Ještě dávám po jednom. No počkej, takhle, když budu tady vysoko, tak mám největší šanci. Děkuju, dalších 10 subů. Děkuju, tyhle, takže, aha, my už máme skoro půlku. OK. Je mi jedno, že mě tady, aha, ne, mně je to jedno. Mně je to jedno, mně je to jedno. Ne, není mi to jedno, není mi to jedno. Naše impérium bude nekonečné. Naše bohatství nedozírné. Naše emote spamy nesnesitelné. Ale kevon. Jo, pojď ke mně, zlatíčko. Oh můj bože! What the fuck? Co se kurva děje? OK, takže já myslím, že míříte na 7500 a ne na těch 8 rovnou. To mě poser na holý záda, kurva fix, jestli tohle nevyhraju pro vás, tak já... Nevím, co udělám. Exitere, ty seš... Fakt normální frajer, ty musíš dělat pro Billa Gatese to programování. No, byl zbytečný armor dolů. Dnes je drunk stream, no evidentně jo, no. Tak dáme Divine Disco, tady se smaží, děkuju Exitere, na tvoje zdraví připijím. 100 sabů naraz, ty kokot, já mám snad pořád narozeniny. Já bych řekl, že to ti poslední dva jsou nějací poštěváci, který s tou kamufláží zase kempí na střeše a... Aha. OK, takže vidíme jednoho. Je on. Jsem tak dojebal, ale já tam... Co dělá? WTF? On neví, kde skončil ten, kterýho jsem sejmul. Ježíši. No nevadí. Nebo jako vadí, no, chtěl jsem to pro vás vyhrát. Za ty savy. Ale musel jsem prostě... Jako nemusel jsem skákat, no, mohl jsem tam dropnout. Já myslel, že nad něj skočím a dám éčko a měl jsem furt cooldown. Nepoužíš zelený šmírkl papír místo green screenu? No jak úplně, kamo. Pojď to, jak moc zelený je. To. Kvarec tam kempil od začátku, to už bylo easy. A nasázel tě ve vzduchu, neval si dobrý. No nasázel mě neskutečně, no. Nebyl úplně špatný. Kráso. 7600!